Gamar Džobá, dobrý večer. Já moc všechny vítám, kteří jste se připojili na dnešní večerní povídání o Gruzii. Záměrně tomu neříkám přednáška, necítím se jako někdo, kdo by měl přednášet, ale je to takové povídání. Hned na začátek bych ráda poděkovala organizátorům této akce, takže knihovna města Hradec Králové, Europe Direct Hradec Králové, knihovna Kroměřížská, Europe Direct Kroměříž a Eurodesk. Moc se omlouvám, že nám to minule nevyšlo, ale doufám teda, že dneska si to se mnou užijete. Kdybyste měli jakékoliv dotazy, tak neváhejte se je napsat, já potom na všechny odpovím na konci svého povídání. Myslím si, že asi můžeme rovnou začít. Mám pár fotek, aby to povídání bylo příjemnější. Takže na začátek, abych se teda představila, já se jmenuji Markéta Čapková, jsem ze Šumavy. Aktuálně jsem teda ještě na stáži v Paříži, takže vás zdravím ze svého pařížského bytu. A loni tak jsem se zúčastnila programu Evropský sbor solidarity a vyjela jsem do Gruzie na 6 měsíců. Odjížděla jsem v polovině února a vrátila jsem se na konci srpna. Tak co to je vůbec teda ten Evropský sbor solidarity? Dříve se to jmenovalo EVS, European Voluntary Service. Je to program od Evropské unie pro mladé lidi od 18 do 30 let, kteří mají možnost vyjet na 2 až 12 měsíců někam do zahraničí nebo klidně zůstat i ve své rodné zemi a tam dobrovolničit. Většinou to jsou právě nějaké aktivity, které jsou prospěšné té místní komunitě. Je to takzvaný long term, ESC. Existují i short termy, které jsou kratší než 2 měsíce. V rámci tohoto programu tak máte zajištěné pojištění, jazykovou podporu jazyka té dané země, takže v mém případě gruzínština, ubytování, stravování, cestovní náklady tam i zpátky a ještě nějaké malé kapesné. V tomto programu jsou zahrnuty jak účastnické země Evropské unie, takže členské země, tak i partnerské země, což bylo v mém případě Gruzie. Jsou tam všechny státy Kavkazu. Proto, abyste se mohli zúčastnit tohoto projektu, tak potřebujete 2 organizace. První je ta vysílací, takže v mém případě to byla nezisková organizace Genesis, organizace působící na Vysočině a v Praze. A přijímací byla nezisková organizace ICPI, neboli International Center for Peace and Integration, která sídlí ve Tbilisi. V rámci toho Evropského sboru solidarity, kromě toho všeho, co vám zajišťují, což jsem vyjmenovala, tak je ještě takzvaný on-arrival training, což je setkání vlastně všech dobrovolníků, kteří vyjedou do té dané země, protože na Kavkaz nejezdí tolik lidí, tak u nás to bylo setkání všech dobrovolníků na Kavkaze, takže Arménie, Azerbajdžán, Gruzie. Setkají se na 5 dní a je to takový úvod do té dobrovolnické služby, co můžeme čekat, co se nám může stát, čeho bychom se měli vyvarovat a potom přibližně v polovině toho pobytu, někdy je to dřív, někdy je to díl, tak je takzvaný midterm meeting, kdy se setkáte s většinou těmi stejnými dobrovolníky a sdílíte svoje zážitky, svoje zkušenosti, snažíte se vyvarovat nějakým krizím, které mohou nastat a zároveň se učíte, jak tu vaši zkušenost nějak posunout dál, jak ji nějak zúročit. Takže já hned, jak jsem přijela do Gruzie, tak asi za týden, tak jsem odjela do horského městečka Bakuriány na jeho západě od Tbilisi. Bylo to v únoru, takže tam byl ještě sníh. A zrovna tady na té první fotce, tak jsem s Italkou a s Litevkou. A bylo to skvělé vidět to nadšení těch ostatních dobrovolníků. A vlastně všichni jsme na tom stejně. Všichni jsme přijeli do cizí země na další dobu, neumíme mluvit jejich jazykem a přijeli jsme tam dobrovolničit. Takže tady pár fotek. To nalevo to byl výhled z mého okna a napravo to jsme měli i jednodenní výlet, aby jsme pořád jenom neměli nějaké workshopy. Tak. Co jsem měla dělat původně, když jsem měla do Gruzie? Původně jsem měla spolupořádat projekty neformálního vzdělávání pro mladé lidi, různé výměny mládeže a tréninkové kurzy. Tady je právě jeden projekt na téma Digital Media Tools for Successful Dissemination.
byl to jediný projekt, který jsem stihla spolu zorganizovat, protože potom mi do toho COVID hezky hodil vidle a hranice byly zavřené, protože tyto projekty jsou v mezinárodním prostředí, takže se většinou sejde přibližně 30 lidí z různých zemí. Tady zrovna bylo 8 účastnických zemí a už v té době asi 2 země nemohly přijet, protože už nebyly žádné lety a diskutují na jedno téma, v tomto případě to teda byly digital media. A jsou tam různé workshopy, přednášky, jsou tam hosté, je to formou her, kdy vlastně ti mladí lidé se učí něco nového a zároveň sdílí všechno s ostatními kulturami, zlepšují si angličtinu a tak dále. Takže toto byl jediný projekt, který jsme stihli. Bohužel musel být ještě ukončen předčasně, protože to bylo už vlastně na začátku března, postupně se zavíraly hranice, rušily se lety, takže jsme museli všechny ty účastníky toho projektu dostat zpátky do své domoviny. Bylo to, občas to bylo méně náročné, občas více, například kluky z Azerbajdžánu jsme museli dovést na hranice, protože už nebyl žádný spoj, který by je převezl přes hranice, takže jsme museli autem dovést tam oni vystoupili z auta, pěšky přišli hranici a odtamtud jeli taxíkem domů. Ale i tak jsme si to moc užili. Takhle to asi vypadá, nějaký workshop, nějaká přednáška, co jsme měli. Tady jsme si zrovna vybírali své badíky. Ale protože teda jsem nemohla dělat tyhle ty projekty, tak jsem strávila hodně času ve Tbilisi. Ve Tbilisi sídlala i moje přijímací organizace ICPI. Já jsem do Tbilisi, když jsem odjížděla, tak jsem tam vůbec nechtěla trávit tolik času. Myslela jsem si právě, že budu hodně jezdit na ty projekty, do přírody, do hor, protože nejsem úplně milovník velkých měst, ale říkala jsem si, bude to výstup z mé komfortní zóny, ale protože přišel lockdown, tak jsem ve Tbilisi strávila 3 měsíce. Bylo to skvělý, poznala jsem to město a je to teď jedno z mých nejoblíbenějších měst, moc jsem si to tam užila. Takže tady mám pár fotek z mého 3měsíčního lockdownu. Tohle to je výhled na Tbilisi z kopce, který jsem měla hned za domem, asi 10 minut pěšky, vylezla jsem na kopec a měla jsem tam takovýhle krásný výhled. To je ze stejného místa, akorát při západu sluníčka. Protože jsme právě nemohli moc ani mimo Tbilisi, i velká města byla uzavřená v té nejvíc krizové situaci covidu, tak jsme dělali hodně výletů kolem Tbilisi. Tbilisi je vlastně hlavní město, které je v Djolíku a kolem má spoustu zeleně. A protože jsem tam byla na jaře, tak to bylo krásné. Takže jsme vylezli snad na všechny kopce okolo Tbilisi. Toto je z historického centra. Opravdu to město tak má svoje kouzlo, je tam hodně čtvrtí, každá je úplně jiná a všechny jsou krásné. Toto je taky centra, to napravo to je jejich nejnovější katedrála, to vlevo to jsou sulfurové lázně. Ve volném čase jsem teda mohla aspoň do místního psího útulku chodit venčit pejsky. Napravo to je památník Chronicles of Georgia. Ve Tbilisi jsou také 3 jezera, toto je zrovna Lizzy Lake a tady je Tbilisi Sea, to jsem měla asi 30 minut pěšky, je to zásoba vody pro celé Tbilisi. A když se konečně otevřela velká města, tak jsme mohli i trošku mimo, takže jsme během víkendu jsme jezdili na různé výlety do blízkého okolí, protože ta situace ještě nebyla úplně příznivá na nějaké velké cestování. Tohle je z jednoho městečka, které je asi 20 minut od Tbilisi směrem na sever, stékají se tam 2 řeky, můžete vidět, že mají dvě různé barvy, ale tam jsem byla ještě ze začátku svého pobytu, takže proto je to takové oranžovo-šedé. A to je fotka, kdy jsem tam byla v červenci, takže už to má hezčí barvy. Tak když jsem teda nemohla pořádat projekty, tak během lockdownu jsem se samozřejmě nenudila. Jak jsem říkala, máte od Evropské unie zajištěnou jazykovou podporu té dané země, takže já jsem se začala učit gruzínsky.
Když jsem jela do Gruzie, tak jsem ani nevěděla, že tam píšou tím šíleným písmem, které můžete vidět na fotce nalevo. Když jsem přijela, tak jsem zjistila, že bez gruzinštiny se asi moc neobejdu, abych aspoň znala abecedu. A vlastně na začátku jsem to brala jako dobrý benefit učit se gruzínsky, ale nebyl to žádný můj cíl, protože přece jenom kde jinde použiju gruzinštinu než jenom v Gruzii. Nakonec jsem se do toho jazyka úplně zamilovala. Je to krásný jazyk, nepodobá se ničemu, co jsem do té doby slyšela. Ale baví mě tím psát, baví mě číst, baví mě ten zvuk poslouchat. A měla jsem potom velkou motivaci, abych třeba mohla mluvit i se sousedy, s lidmi na ulici, jít do obchodu a říct si o to, co chci. Takže to byl můj takový velký cíl najednou během lockdownu. Tak kromě teda gruzinštiny a to, že jsem se učila pít dobré gruzinské víno, tak jsem ochutnávala i místní gastronomii. Takže na těch krajních potkách to je chačapury. Chačapury je gruzinská taková sírová placka, má různé podoby. Toto je zrovna aďarské chačapury. Chača znamená sír a puri je chleba, takže sírový chleba. Nikdy jsem ho teda neudělala doma, ale ochutnala jsem jich hodně. A tady na té fotce tak jsou tradiční gruzínské knedlíčky, jmenují se chinkály. Ty nejtradičnější jsou plněné masem, je to směs vepřového a hovězího, je tam koriandr, je tam vývar, ale mají i různé obdoby, jsou třeba se sýrem, s bramborama, s houbama. A napravo, tak to je taky chačapuri, zase jiná podoba. Tady jsou zase chačapuri, chinkali. Mohli jste vidět, že na té předchozí fotce byly takové neúplně dokonalé, takže byly opravdu dělané ručně. Toto jsou víc takové industriální, to jsou pro turisty. A dole tak jsou dokonce sladké chačapuri, které jsou plněné čokoládou a je přes ní křešňová omáčka. Gruzínec s tím moc nesouhlasí, takže je to taky dost turistická věc, ale byly moc dobrý. Kromě toho všeho v Gruzii mají výborný chleba, který se peče v té peci nalevo. Já jsem nikdy nepřišla na to, jak to tam může držet, protože ten chleba se vlastně nalepí na stěnu té pece. Ty pekárny jsou všude možně na každém rohu, takže opravdu pokud pojedete do Gruzie, tak ochutnejte více druhů chleba. A napravo, tak to je vlastně všechno sušené ovoce a oříšky, které jsou uvnitř. Tady jenom pro zajímavost, protože mám ráda udržitelnost, tak vlevo dole je vidět, že je možnost si nakoupit základní suroviny ne už v obalu. Na druhou stranu, když jdete do obchodu, tak vás skoro nutí vzít si opravdu plastový sáček úplně na všechno. Bylo to moje takové velké trauma tam, ale protože jsem měla svoje frusaky vlevo nahoře, tak jsem nakonec docílila toho, že jsem nespotřebovávala tolik plastu, protože v Gruzii si samozřejmě nic nepřídí. A jak už jsem mluvila o víně, Gruzinci mají výborné víno. Toto je zrovna z oblasti Kachety, to je asi taková nejznámější oblast plná vína. To jsem všechno nevypila já, to je jenom fotka, ale je opravdu výborné, mě nejvíce chutná červené, je hodně silné, ale opravdu stojí to za to. A vlevo ty lahve, tak to je čača, to je tradiční gruzínská pálenka. Někdo to miluje, mě to teda vůbec nechutnalo a strašně mi to smrdělo. Ale čaču můžete najít taky všude. Tak když teda konečně skončil lockdown, tak jsme odjeli na team building, protože já vlastně, když jsem přijela do Gruzie, tak s tou svojí organizací jsem strávila pár dní, pak jsme společně udělali část toho jednoho projektu a pak byl lockdown a i přesto, že jsme všichni bydleli ve Tbilisi a všichni jsme se nějak navštěvovali, tak jsme nebyli moc často všichni spolu. Takže hned v červnu tak jsme odjeli k jezeru blízko Tbilisi na team building.
kde jsme konečně se setkali tváří v tvář celá organizace a všichni dobrovolníci. Já jsem nebyla v té organizaci sama, bylo nás tam víc. Tam jsme právě odjeli na ten team building. Hráli jsme různé hry. Hezky nebylo, ale i teď jsme si to užili. Takhle bylo jezero. Jezdili jsme i na výlety. A tady je vlastně celý náš tým. ICPI je malá organizace, má to vlastně 4 základní členy zakládající. Úplně vlevo to je Goča a Anna a jejich pes Mašo. Vedle nich tak to jsou další 2 dobrovolnice. Jsou to Belgičanky Laura a Elin. S Laurou, to je ta novovláska, tak s tou jsem bydlela. Nade mnou je ještě jeden Čech, Vašek. Vedle mě s fialovým vlasy je Ani, nad ní je Chatuna. Vedle ní ještě jeden dobrovolník Slovák, Josef. V té organizaci nás teda bylo víc dobrovolníků. Ještě na začátku, když jsem přijela, tak tam byla jedna Němka, ta nakonec odjela. A bydleli jsme dohromady, byli si ve 3 bytech. Já jsem teda sdílela byt s Laurou, Elin byla s Vaškem a Josef tam byl ještě přes jiný program, takže to měl být sám pro sebe. A vlastně to nejdůležitější, co jsem si z toho odvezla, je právě to přátelství. Samozřejmě mám spoustu zážitků, dělala jsem tam spoustu dobrovolnické činnosti, ale to nejvíc je vlastně ta moje gruzínská rodina, se kterými jsem strávila půl roku. V červenci už jsme teda mohli konečně dobrovolničit, to, za co jsme, to kvůli čemu jsme tam přijeli. My jsme samozřejmě ty předchozí 3 měsíce neznamenalo to, že bychom jenom seděli doma. Jak jsem mluvila o těch výměnách mládeže, o těch projektech neformálního vzdělávání, tak o všechny tyto projekty se musí žádat u Evropské unie, tak my jsme právě psali ty žádosti, různě jsme vyhodnocovali starší projekty. Takže jsme opravdu měli co dělat, akorát to bylo většinou přes počítač doma teda. Ale v červenci už jsme teda konečně se všechno rozvolnilo, ale protože hranice byly furt zavřené a my jsme pořád nemohli pořádat ty výměny mládeže, tak jsme přemýšleli, co budeme dělat, že teda musíme si vymyslet asi nějaký jiný plán. Tak jsme se propojili ještě s jednou neziskovkou, do které jsme jeli na 3 týdny a byli jsme na 2 farmách. V podstatě jsme si vymysleli, my sami dobrovolníci společně s tou naší organizací, co bychom teda rádi dělali, když nemůžeme postupovat podle našeho původního plánu. A pak jsme se jenom propojili s lidmi v Gruzii a šlo to zařídit. Takže první farma Terra Incognita právě v oblasti Kachety. Byla to malinká farmička, byli tam vlastně manželé, kteří si tam stavěli ekodomek, se kterým jsme jim pomáhali. Paní znala spoustu noc bylinek, takže nás toho spoustu naučila a my jsme tam dělali, co bylo zrovna potřeba, takže jsme právě stavěli ten domek, pleli jsme zahrádku, co nám zrovna řekli, že je potřeba. Tady je teda celý náš tým a ty 2 lidé na kraji, tak to jsou právě majitelé té minifarmičky a za námi tak se staví ten ekodomek. Druhou organizací, se kterou jsme se propojili a kde jsme vlastně strávili nejvíc času, bylo Knowledge Café. Je to také v oblasti Kachety. Bylo to v takové malé vesničce, kde jsme pořádali workshopy pro děti a potom pro seniory. Protože byla to vesnička, bylo tam velké horko. Většinou každý den tam bylo tak 40 stupňů a nebylo tam moc zeleně. Takže nic moc příjemného, ale jezdí tam spousta dětí na prázdniny. Buď je tam bydlí normálně, nebo tam jezdí za babi, za dědou, ale moc se toho tam neděje. Ale je tam právě tato nezisková organizace, která se snaží i o vzdělávání místních dětí. I děti třeba se sociálními problémy a my jsme tam právě přijeli jim dělat workshopy. Takhle to tam vypadalo, většinou jsme se sešli odpoledne, měli jsme vlastně 3 druhy workshopů. Jeden byl zaměřen na angličtinu, na procvičování, druhý byl na zdravý životní styl
ale zároveň jsme s nimi i probírali život v přírodě, stavěli jsme s nimi stan, rozbalovali jsme spacák, který třeba viděli poprvé v životě. A třetí workshop tak se týkal upcyclingu, vyráběli jsme s nimi květináče ze starých PET lahví a tak dále. Takže tady třeba jak vypadaly ty workshopy. Tady zrovna na té první fotce je vidět healthy lifestyle. Bylo to skvělé, že ty děti měly co dělat, seznámili se i mezi sebou a zároveň si procvičovali angličtinu. My jsme jim samozřejmě i vysvětlovali, odkud pocházíme. Dávali jsme jim příklady nějakých kulturních rozdílů. Tady jsme zrovna připravovali jedno divadlo a ta nezisková organizace Knowledge Cafe tak má vlastně svoji vlastní knihovnu, kde si děti jednak ty knižky můžou koupit anebo si je můžou půjčit. Tady je náš upcyclingový workshop a na konci si děti i zasadili, myslím, brokolice. To je naše společná fotka. Za námi tak máme Evaluation Tree, kde vlastně ty děti, které přišly na náš workshop, tak vždycky na konci jsme s nimi sdíleli, co jim to přineslo, co se nového naučili a jestli přijdou příště, většinou jich přišlo víc a víc. Tady ještě vidíte, jak jsme batikovali trička, to jsme vlastně vyráběli tašky ze starých triček. A druhou naší cílovou skupinou byly teda seniori, měli jsme tam teda jenom samé babičky, neměli jsme žádného dědečka. S nimi jsme měli workshop tak na všechno to, s těma dětma, co s těma dětma akorát dohromady. Ty babičky byly úžasné, vyprávěly nám svoje životní příběhy. Oni tam už měli zavedený nějaký čtenářský klub a my jsme pro ně byli takové zpestření. Hodně často nám právě vyprávěli, co zažili v mládí. Byla s nima strašná sranda. A samozřejmě tady už byla trošku jazyková bariéra, protože naše gruzinština nebyla na takové úrovni, aby jsme si s nimi mohli povídat pohádky. A jejich angličtina byla většinou nulová, takže proto tam s námi byli i lidi z ICPI, aby nám pomohli s nějakým překladem. Případně jsme zkoušeli nějaká základní slova rusky. Oni samozřejmě, když slyšeli, že tam mají Belgičanku a Češku, tak se ptali, jak to chodí u nás. Asi nejčastější vazba na Českou republiky byly boty od Bati. Tak tady jsme s nimi hráli pantomimu. A tady jsme s nimi taky vyráběli ty tašky ze starých triček. Teď jsme s nimi vyráběli taky květináče, akorát ze starých plechovek. Ty babičky měly většinou strašnou radost, že si můžou s někým popovídat. I ty věci, co jsme s nimi vyráběli, tak to většinou odnesli jako dárek někomu s mým vnoučatům a byli moc šťastní. A pro mě tohle to byla asi taková nejvíc dojemná chvilka vždycky, když jsem věděla, že jsem opravdu někomu zlepšila den a zároveň i ty babičky ho zlepšily mě. Hráli jsme s nimi taky různé hry. Jak už jsem mluvila o té jazykové bariéře, tak jsme tam teda měli ICPI, ale i přesto všechny materiály, tak jsme udělali vždycky v angličtině a pod tím, tak to je právě gruzinština. Tady je naše společná fotka. Babči, co nejvíc měli rády, tak to bylo tancování. To mělo vždycky úspěch. A třetí organizací, do které jsme jeli, nebo teda farma, tak byla Barbále, to už bylo trošku dál od Tbilisi. Byla to trošku větší farma než ta první a dělali jsme tam vlastně opět všechno, co bylo potřeba. Takže tady jsme pleli zahrádku, tahali jsme řepu a bylo to vlastně pro nás taková poslední společná akce, protože potom já jsem v srpnu odjížděla, nebyla jsem sama, víc dobrovolníků nás odjíždělo, takže vlastně od toho team buildingu jsme byli povětšinou společně až tady do té farmy,
Můžete vidět, že za námi je opravdu zeleno. Toto bylo v červenci, bylo velké teplo, ale ta příroda v Gruzii je opravdu nádherná. Tak a protože jsem do Gruzie jela samozřejmě dobrovolničit, ale nejenom dobrovolničit, ta země mě lákala i přesto, že jsem o ní nic moc nevěděla. Když jsem odjížděla do Gruzie, tak jsem věděla, že tam mají hezké hory. Já jako milovnice hor, tak jsem si říkala, že to asi stojí za vidění, ale jinak jsem o té zemi nic moc nevěděla. Pak jsem se teda dozvěděla, že mají jiný jazyk. Když jsem přijela, tak jsem zjistila, že vlastně Gruzie, která v češtině je to Gruzie, anglicky je to Georgia, tak v gruzinštině to nemá s tím slovem nic společného, ale je to Sakartvelo. A je to docela matoucí, protože když jsem si něco hledala v angličtině na internetu, tak mi to samozřejmě hodilo Georgiu ve Spojených státech. Takže tady je vlajka Gruzie a teďko teda bych přešla na nějakou část, co jsem všechno stihla navštívit. I přesto, že jsem tam neměla tolik času a ta situace tam byla taková náročná, protože vždycky, když jsem se někam vydala na nějaký výlet, například do oblasti Svanety, kam jsem opravdu chtěla, tak den předtím, než jsme tam dojeli, tak celou oblast uzavřeli, protože se tam našlo asi 10 případů covidu. A nemohlo se tam vůbec vstoupit a vlastně i všichni lidé, kteří tam byli, tak museli být evakuováni a šli do karantény. Takže to bylo takové náročné, ale i přesto jsem tam něco stihla. Takže hned první víkend, protože jsem milovnice lyžování, tak jsem odjela do horského střediska Gudauri. Je to asi největší lyžařské středisko v Gruzii. Je nádherné, tady je teda fotka z druhého dne, první den jsem nestihla nic vyfotit, protože tam byla jenom mlha, bylo dost hnusně, ale i tak jsem si to užila. Vlastně i když jsem přijela do Gruzie, tak mi všichni říkali, že ta zima je hodně špatná, že není moc sněhu a zrovna ten víkend, co jsem byla v horách, tak přes celou noc sněžilo, takže ráno byl krásný prašan. Tak v sobotu jsem stihla vyfotit. Nebylo nic vidět, ale v neděli už bylo krásně. Tady je pode mnou právě vidět, jak je to obrovské a ceny velmi příznivé oproti Evropě. Jenom pro zajímavost, asi za dvoudenní skipas jsem dávala nějakých 7-8 stovek. Což je i v českých střediscích většinou cena za jedno odpoledne. Toto byl výhled z mého okna, mého hostelu. V Gruzii je spousta takovýchhle kostelíků. Jsou dost podobné. Když už jsem potom jich viděla několik, tak už to nebylo takové wow, ale i přesto jsou krásné. Další z výletů, který jsme podnikli v červnu, byly Abu de Lauri Lakes. Jsou to tři jezera, modré, zelené a bílé. Takhle byla cesta k ním. Je to opravdu už vysoko, takže právě je vidět sníh, ale i přesto, že to bylo v červnu. Takže toto je zelené jezero, pokud se nemýlím, to bylo takové nejmenší, nejméně zajímavé. Tady je vidět modré jezero. Vedle mě je právě Laura, je tam náš pes Mašo a Anna s Gočou. A za náma už jsou vidět ty ostrý hory. Tady jsem teda se dvěma Belgičankama. Je krásný, že jsem s nimi v kontaktu doteďka, jak říkám, je to moje taková druhá rodina. Vlastně Laura, tak ta se i do Gruzie vrátila. Odjela na rok domů přes covid a teďko se do Gruzie vrátila na, uvidíme jak dlouho, tu zemi se opravdu zamilovala a začala tam pracovat. A toto je Bílé jezero. Má takovou úplně mléčnou barvu a tady jsme i s naším dobrovolníkem Slovákem Joškou. Tady je teda oblast Kachety, ve které jsem byla vícekrát. Byla jsem tam taky v létě, takže všechno zelené, nádherné barvy, vysoké hory, spoustu dobrého vína, spoustu dobrého jídla a spoustu kopretin. A asi moje nejoblíbenější oblast je oblast Adžara. Je to vlastně hlavní město této oblasti je Batumi.
což pro mě nebylo tak zajímavé město, je to samozřejmě krásné, je tam spoustu vysokých budov, ale jsou to povětšinou hotely, je tam hodně ruských turistů, kteří tam jezdí na dovolenou, ale mimo Batumi ta příroda je nádherná, je nedotčená. V Gruzii tak mají poměrně dost národních parků, ale spíš naplánovaných, než že by už byly v chodu. Takže občas se nám stalo, že jsme někam šli a ani tam ty cesty nebyly vůbec značené, jenom jsme prostě dostali nějaký plánek do ruky. I hodně často tak jsme se museli nahlásit, že budeme v té oblasti, aby o nás věděli. Takže toto je Adžara. Toto je teda kolem Batumi, mají tam nádhernou botanickou zahradu, to opravdu stojí za vidění. A protože Gruzie nejsou jenom hory, ale i moře, tak jsme samozřejmě jeli na chvíli na dovču k moři. Toto je fotka, vlastně to už bylo skoro u hranice s Abcházií. Abcházie je to gruzínské území, které je okupované Ruskem. Já jako turista tam asi můžu, Gruzinci tam nemůžou, ale já jsem tam teda nebyla, toto je jenom kousek od toho. A toto je právě Batumi, spousta, spousta hotelů. Zajímavé bylo, že když jsem tam teda byla někdy v červnu, v červenci, tak protože tam nemohli žádní turisté, tak ceny těch hotelů byly neuvěřitelně nízko, tak jsem si říkala, tak si to taky jednou vyzkouším. Tak jsem bydlela, jak jsou nalevo ty věže, tak v té prostřední jsme bydleli asi ve 26. patře. Musím říct, že jedna noc mi stačila. Je to docela nuda, takový všechno stejný. Mám radši spát v té přírodě. Batumi mají i lanovku, odkud je krásný výhled. A toto už je teda v oblasti Adžara, blíže k tureckým hranicím. Toto je jedno ubytování, kam jsme jeli právě s tím Slovákem Joškou a ještě s jedním Angličanem, s Markem. A my jsme zabloudili, protože samozřejmě mapy CZ fungují skvěle, ale v Gruzii mají ještě trošku, trošku mezery. Takže jsme se ztratili a do našeho ubytování jsme přijeli strašně pozdě večer. Vlastně v Gruzii nejčastější způsob, kde jsme jak bydleli, tak to bylo v nějaké rodině, byly to guesthousy. Kdy jsme bydleli s tou rodinou, bydleli jsme tam v nějakém pokojíku. Bylo to jednak nejběžnější a jednak i nejlepší způsob, jak právě poznat tu místní komunitu, jak s nimi mluvit, jak se od nich něco naučit a jak zjistit, jak oni opravdu žijí. A když jsme přijeli teda do této chatičky, která byla opravdu na konci světa, tam končila tam silnice, tak už byla tma. A šli jsme jenom večer spát a já ráno, když jsem se probudila, tak jsem měla takovýhle nádherný výhled. Toto je Adžara, kousek od Turecka. Toto je ve vesnici Chulo a je to jedna z nejstarších, nebo ne-li úplně nejstarší, lanovka v Gruzii. Je to jenom takováhle jedna kabinka. Je tam vlastně člověk, který za to zodpovědný, je tam vevnitř. Jezdila asi jednou za půl hodiny a odveze vás na druhou stranu toho údolí, odkud je nádherná turistická trasa tam přes vesničky. A toto byla taková náhoda, protože já asi 2 měsíce předtím, než jsem odjížděla do Gruzie, tak jsem byla doma a zapla jsem televizi a byla tam nějaký dokument o Gruzii, bylo tam právě o vesnici Chulo. A samozřejmě jako všichni rodiče, tak když to viděla moje mamka, tak se zděsila, říkala, prosím tě, hlavně tam nejezdi. A já jsem ani nevěděla, že já jsem potom samozřejmě zapomněla, jak se to jmenovalo. A přijeli jsme do vesničky Chulo a teď všichni, že musíme zkusit tu lanovku a že musíme jít na tu druhou stranu údolí. A byla to přesně ta lanovka, kterou jsem viděla 2 měsíce předtím, než jsem do Gruzie odjela. Je stará. Nedoporučuji lidem, kteří mají závratě a kteří moc nevěří starým věcem. Ale přežili jsme. V Adžaře ne vždycky bylo hezky, hodně často nám pršelo, byla mlha, ale pro mě to dokreslovalo nádherně tu atmosféru. Jinak v té oblasti je spoustu opravdu těch horských vesniček, kde ty lidé žijí celý život.
A právě tam je úplně nejlepší se ubytovat, být tam v těch guesthouses, být tam s těmi lidmi. A je tam nádherná příroda, takže dá se tam strávit několik dní a nejít dvakrát na stejné místo. Jinak tady je vidět mešita. V této oblasti jich pár je, ale nejsou tam vůbec žádné konflikty. Jinak Gruzie je hodně, je země s pravoslavným náboženstvím a církev tam má velkou moc, je to tam hodně, hodně ovlivněné. Tady to bylo na cestě k Zelenému jezeru v horách. Vidíte, že s těmi názvy zase Gruzinci nejsou tak originální. Zelené jezero už bylo u Abu Dhabi Lakes a tady bylo Zelené jezero v oblasti Adžara. I takhle tam vypadají vesničky. Vlastně ten domek, co je vidět, to, co je takový tradiční horský domek. Dole mají většinou nějaký dobytek, který vlastně dává teplo i nahoru a ty domečky jsou postavené ze všeho možného, je tam dřevo, jsou tam plechy. A když tam člověk prochází, tak má opravdu pocit, jako kdyby se vrátil v čase zpátky. Na druhou stranu všichni se tam na nás usmívají a Gruzinci jsou neuvěřitelně pohostinní lidé. Takže a host je pro ně vlastně to nejvzácnější. Takže my jsme vždycky byli nádherně přivítání a vždycky by se pro nás rozdali. Toto je taky ještě v oblasti Adžara. Jeden právě z národních parků, kde nebylo úplně tak dobré značení, protože my samozřejmě Češi z našich českých turistických značek jsme rozmlsaní, tak byl Národní park Ntirala, kde jsme vlastně omylem šli trasu, která se měla jít 2 dny, tak jsme šli jenom jeden den, protože prostě to bylo špatně značené. Byla tam taková nádherná laguna, ve které jsme se koupali. Byly tam nádherné vodopády. Těsně před mým odjezdem na začátku srpna, tak jsem měla ještě možnost vyjet na pár výletů. Jedním z nich teda byla hora Gomi. Není to tak daleko od Tbilisi a je to vlastně hora, která je nad hranicí mraků. Takže hodně často jsou tam právě mraky a nad tím vykukují domy. To bylo přes den. A tady to je vidět. Tady jsme měli stany. Nebylo to úplně dobrá volba si postavit stan takhle, protože tím, že je to teda hora, není tam moc stromů, tak tam byl šílený vítr a vlastně jeden stan se nám hned první noc zničil. Jak v Gruzii je spoustu krav různých typů. Moje nejoblíbenější zvíře jsou krávy, takže já jsem tam byla šťastná. A zase tam jsou vidět nádherně ty mraky za námi. Tak a jeden z národních parků, ještě který jsme navštívili, není tak známý, je Lagodechy, protože, jak jsem říkala, já vždycky, když jsem chtěla jít na nějaké známé místo, nebo třeba do oblasti Rača, taky hodně známá turistická oblast, když jsem tam chtěla jet, poprvé, když jsem tam chtěla jet, tak hlásili celý týden, že bude pršet. A po druhé to bylo zavřené kvůli covidu. Takže jsme šli v Lagodechy národní park na 3-denní trek, právě taky k jezeru. Toto jsou horské chatičky. Zase, když jsme přišli do toho národního parku, tak tam dole bylo informační centrum, kde jsme se museli zaregistrovat, vyplnit naše údaje, aby věděli o tom, že teda tam jsme. A jinak tento národní park je na hranici s Ruskem, takže jsme tam měli i kontroly na hranicích vlastně. Toto bylo naše ubytování první den, horská chata. Bylo léto v plném proudu. Toto jsou 3 jezera, ke kterým se normálně asi člověk nedostane, ale my jsme ten jeden den jsme se tam propojili ještě s dalšími 2 turisty a měli jsme tam sebou ještě jednoho průvodce, který nás vzal k těmto 3 jezerům. Můžete vidět, že zase tady ta scenerie je úplně jiná než například Adžara.
A tady se právě dojde k tomu jezeru, které je na hranicích s Ruskem, takže polovina jezera je gruzínská a polovina je ruská. A není dobré tam tu hranici překračovat, je to vlastně i zakázané. Už se několikrát stalo, že to někdo třeba překročil a potom v Rusku zůstal díl, než chtěl. Šla jsem tam se svojí nejlepší kámoškou Laurou, moje výšlapová buddy, se kterou jsem právě podnikla většinu těchto výletů, o kterých tady vyprávím. A toto byla naše chatička na druhý večer. A jak jsem mluvila o tom, že se většinou spí právě u místních, tak toto byla jedna z našich paní domácí, u které jsme vlastně spali tu noc předtím, než jsme vyrazili na ten trek, a i tu noc potom, co jsme došli. Jinak si můžete všimnout té ledvinky, kterou máme obě dvě. V Gruzii bez ledvinky člověk neexistuje. Další věc, která se nám stala hodně často, protože v Gruzii to s dopravou není úplně tak jednoduché a vlastně nejjednodušší způsob cestování tam je stopovat. Protože co si budem, autobusy, ani to nejsou autobusy, jsou to takové ty minibusy, maršrutka se to jmenuje, nějaký jako jízdní řád tam taky moc nefunguje, takže jsme hodně často stopovali, ale jak už jsem říkala, Gruzinci jsou hodně pohostinní, takže vždycky, když nám zastavilo nějaké auto, dvě Evropanky, že jo, tak nám vždycky chtěli něco dávat, takže většinou zastavili někde hned u nějakého obchodu, koupili nám třeba chleba, džus, nějakou čokoládu, zmrzlinu. Ale občas nám stalo, že nám dávali i jiné věci, takže jednou jsme si stopli nějaký chlápky, který vlastnili kukuřiční pole, takže s námi dojeli k tomu poli, museli nám ho ukázat, pak jsme od nich dostali pytel kukuřice. A druhá asi taková nejbizarnější odměna byla jednou, když jsme si stopli taky tři chlápky, tak to zase byli majitelé melounové farmy. A oni nám vyprávěli všechno o té farmě a chtěli nám ji strašně ukázat. Tak jsme říkali, jo, že máme čas, že nikam nespěcháme, protože když člověk stopuje, tak ani nemůže spěchat. A dojeli jsme na tu farmu a teď jsme jezdili mezi těma řádkama těch melounů. A oni občas někdy zastavili, nějaký meloun sebrali a dali ho do kufru. Tak říkáme, aha, tak si to asi vezou domů. Ale když nás dovezli, bylo to zrovna k té naší paní domácí, která tam byla na fotce, tak otevřeli kufr a dali nám takhle 6 melounů. Tak jsme jim teda vysvětlovali, že jdeme na 3-denní trek do hor, takže úplně nevíme, co s nima budeme dělat. Takže jsme tam obdarovali naší paní domácí a ještě sousedy a ta nám tam i nechala melouny, až když jsme došli z toho treku. Tak a ještě teda jedna oblast, kterou jsem stihla, horská oblast Kazbegi, takhle na severu. Jela jsem tam červenci, je to taky hodně známé místo, jezdí se tam hodně často ze Tbilisi, protože to není tak daleko, je to asi 2 hodinky. Toto je vesnička Stepantsminda. Já jsem tam jela v červenci na hudební festival. Byl to festival elektronické hudby, která je v Gruzii hodně populární. Já toho nejsem úplně velký fanoušek, ale říkala jsem si, bude sranda. Sranda to byla. A hlavně to bylo, celý ten festival byl v údolí, takže když jsme tam vydrželi až do východu sluníčka, tak jsme tancovali, všude kolem nás byly hory a kolem vycházelo sluníčko. Tady je právě Stepantsminda a je tam vidět zase kostelíček na kopci. A jeden z posledních výletů bylo městečko Gory, nedaleko od Tbilisi, a skalní městečko u Plisciche. A tady vlastně bylo takovéhle údolí s řekou u toho skalního městečka. Tak tím jsem se přiblížila ke konci svého povídání. Doufám, že jsem vás neunudila. Hned za chvilku se podívám, jestli jsou nějaké dotazy, ale ráda bych teda propagovala tento program Evropský zvol solidarity, protože si myslím, že to je skvělá příležitost, jak vycestovat do nějaké země. Jestli jste fanoušci toho nejet někam jenom na Eurovíkend, ale i třeba někdy zůstat déle, tak určitě doporučuju. Je to teda pro lidi do 30 let, takže je důležité vybrat si organizaci, vysílací a přijímací, vybrat si zemi,
případně projekt, který je na stránkách. Teďko je nová kampaň evropskydobrovolnik.cz a prostě věd. Většinu těch fotek teda pořizoval můj slovenský kámoš. Josef Joe Black. Já teda moc děkuji za pozornost. Pokud byste chtěli vědět víc, tak určitě mě neváhejte kontaktovat na Facebooku, na Instagramu, na e-mailu, na čímkoliv. Tady mám teda ještě 3 fotky. Ta vpravo dole, tak bohužel jsem teda musela zažít i gruzínské zdravotnictví, nebo bohužel jsem musela do nemocnice, gruzínské zdravotnictví není nic špatného, tím, že já jsem Evropanka, tak se tam o mě moc hezky starali, vyhodila jsem si tam rameno, takže jsem musela na magnetickou rezonanci, nebylo to nic hrozného, ale byla to taky sranda se tam domlouvat. Zkoušela jsem dělat jahodové knedlíky, které jsem samozřejmě úplně nepovedly. A třetí fotka tak je s naším zelenářem, protože, jak jsem říkala, snažila jsem se naučit gruzinštinu, abych mohla mluvit s místními. A i přesto, že jsem bydlela ve městě, které mělo 1,5 milionu obyvatel, tak občas jsem se tam cítila jako na vesnici. Měla jsem tam svoji ulici, bydlela jsem v takové více tradiční čtvrti daleko nádraží. A Gruzinci jsou strašně zvědaví, takže kdykoliv se něco dělo na ulici, tak byly vidět záclonky, jak se odhrnujou. I vlastně jednou třeba tak jsem viděla z okna jednu babču, která šla s nákupem, měla prostě strašně moc tašek, tak jsem vylezla ven, že jí jdu pomoct, tak jsem jí nabídla svoji pomoc a ona, jo, že jsem hodná, a začala se mě ptát, že jo, kdo jsem, co dělám. No a její třetí otázka byla, a kolik platíš tady za ubytování? Tak jsem jí říkala, že nevím, protože to zařizuje pro mě moje organizace, a moc jí nešlo do hlavy, proč Češka a Belgičanka bydlí v této části Tbilisi a dělají tam nějaké projekty. Takže Gruzinci jsou hodně zvědaví a tuto byl právě náš nejoblíbenější zelenář. Tak. Tak Zuzka se mě ptala, k čemu se teď konkrétně věnuju v Paříži. Dobrá otázka, já jsem tady teda, protože ráda využívám všech možných příležitostí, tak jsem, já jsem vlastně, když jsem přijela z Gruzie, tak jsem si ještě o rok prodloužila studium a dopisovala jsem svoji diplomovou práci. Letos teda v září, tak jsem odpromovala a hned na začátku října, tak jsem odjela do Paříže, jsem tady na stáži na univerzitě Paris-Saclay. Jsem tady v kanceláři mezinárodních vztahů a univerzita Paris-Saclay tak je součástí Evropské aliance univerzit pro for Global Health. Takže protože jsem studovala projektový management, tak tady vlastně zajišťujeme ten chod celé té aliance, jsem v kontaktu se studenty. Je to hodně různorodá práce a hodně se toho tady učím a zároveň i čerpám ze své zkušenosti z Gruzie samozřejmě, protože v Gruzii i ty projekty, které jsme dělali, tak taky to byla nějaká forma projektového managementu, takže jsem se rozhodla ještě si takhle hezky prodloužit trošku studentská léta, i když už teda pracuji od pondělí do pátka. A do České republiky se vrátím možná na konci března, možná ne, tím, že vlastně já jsem odjížděla do Gruzie a měla jsem nějaká očekávání, trošku jsem si představovala, jak to tam bude vypadat, co tam budu všechno dělat. Potom přišel COVID a všechno bylo úplně jinak. A já potom nemám ráda, když ta moje představa, když jsem z toho zklamaná. Takže v Gruzii jsem se naučila to nemít očekávání a nic moc si neplánovat, protože nikdy nevím, co se stane. Takže moje stáž je zatím do konce března a pak uvidíme. Tak Honza se mě ptal, jestli jsem v kontaktu s lidmi, které jsem potkala na stáži. Stáž je teda teďko ta v Paříži, takže s nimi jsem v kontaktu pořád. Jestli se myslí Gruzii, tak jsme v kontaktu sem. Vlastně, když jsem mluvila o těch výměnách mládeže a tak, tak já tím, že jsem vyjela přes tu českou neziskovku Genesis, tak furt jsem tam aktivním členem a pořádáme, nebo snažíme se vymýšlet všechny další spolupráce budoucí.
Takže myslím si, že minulý měsíc byl jeden projekt, který byl Genesis a ICPI dohromady. A vlastně i teďko tak máme různé schůzky a plánujeme další projekty, co spolu podnikneme. A jak jsem říkala, pro mě to největší bohatství, co jsem si přivezla z Gruzie, je prostě to silné přátelství. Já jsem z Gruzie nechtěla odjíždět ještě v srpnu, já jsem si tam chtěla svůj pobyt prodloužit, protože se mi tam opravdu moc líbilo. Ale tak nějak jsem tušila, že přijde další vlna covidu, takže jsem se nakonec rozhodla odjet s tím, že jsem se tam chtěla vrátit. Chtěla jsem tam jet letos v létě, na měsíc a půl, možná na dva. Ale jak jsem mluvila o té diplomce, tak samozřejmě jsem všechno nechávala na poslední chvíli a nevyšlo mi to, ale rozhodně se do Gruzie chci ještě vrátit právě kvůli těm lidem. Jsem s nimi v kontaktu zrovna dneska, jsem si psala s tou jednou Belgičankou a minulý týden jsem si volala s tou druhou Belgičankou. A s tou jednou Gruzínkou, s těmi fialovými vlasy, tak jsem měla minulý týden právě call ohledně dalších projektů. Marie se ptá na moji gruzínštinu. Byl to můj velký cíl v ní pokračovat. Občas tak si právě opakuju nějaká slovíčka, nebo když jdu třeba na procházku, tak si v hlavě přehrávám nějaké věty. Ale jinak se teda přiznám se dobrovolně, že na to nemám čas. Chtěla jsem v ní pokračovat, chtěla jsem se i propojit třeba s nějakými Gruzinci v Čechách, ale tím, že jsem teda teďko i odjela. Ale rozhodně to nechci úplně zahazovat, protože přece jenom gruzínský jen tak někdo neumí. A ten jazyk mě strašně baví. Je hodně náročný, gruzinština je hodně těžká, ale no, určitě chci pokračovat, jenom si na to musím sebrat asi víc motivace a vyhradit si na to určitý čas. A samozřejmě, jakmile přijedu do Gruzie, tak doufám, že se mi to všechno obnoví a budu se učit víc. Tím, že ten jazyk nepoužívám na denní bázi, tak je to samozřejmě složitější. Stejně jsem to měla i s francouzštinou. Když jsem sem přijela teďko na začátku října, tak jsem měla pocit, že jsem zapomněla úplně všechno. Teďko po měsíci a půl už je to, doufám, lepší. A ještě Tomáš se ptal, jaký mají Gruzinci vztah k přírodě. Dobrá otázka. Já jsem z toho byla hodně překvapená, protože Gruzinci mají takové přírodní bohatství. Ty hory tam jsou opravdu nádherný. Už jenom třeba to lyžování, ale jakýhokoliv Gruzínce jsem se zeptala, tak neližuje. Mají spoustu právě přírodních míst, kam se vydat, ale Gruzínci, nepotkala jsem moc Gruzínců, který by byli opravdu jako turisti, jezdili by na výlety, moc ne. Já jsem z toho byla taková trošku pif-pap, protože jsem si říkala, že spoustu jiných zemí, kteří nemají takové přírodní bohatství, tak jsou mnohem větší turisti než oni. A oni naopak i mají rádi jedna taková typická věc gruzínská, jmenuje se to birža. A je to taková lavička před každým domem nebo i panelákem. A každý večer tak se tam právě sejde spousta lidí, pijí pivo a jí slunečnicová semínka. A jsou takový, že mají rádi svoji pohodu, svůj klid. A my právě, i když jsme třeba, jak jsem říkala, že jsme stopovali, tak občas, když jsme někde šli a jenom jsme museli jít nějaký úsek po silnici a nechtěli jsme stopovat, chtěli jsme opravdu jít, tak nám každé druhé auto zastavovalo, jestli nechceme někam odvést a proč jdeme pěšky. Takže z toho jsem byla opravdu překvapená, že ty Gruzínci k té přírodě nemají zase takový vztah, nejsou to takový turisté jako třeba my Češi. Tak, doufám, že jsem odpověděla správně. Jestli jsou ještě nějaké další dotazy, tak určitě budu ráda je zodpovím. Tak pokud už tedy žádné dotazy nejsou, tak vám moc děkuji, že jste se připojili. Doufám, že jsem vám aspoň trošku obohatila večer a neuspala jsem vás. Jak říkám, kdybyste měli jakékoliv další dotazy, jak k Evropskému sboru Solidarity, ke Gruzii, ke mně samotné, tak mě neváhejte kontaktovat.
Ještě jednou teda moc děkuji knihovně Hradce Králové, Europe Direct Hradec Králové, knihovně Kroměřížská, Europe Direct Kroměříž a Eurodesku za organizaci tohoto povídání a budu se těšit třeba někdy příště. Tak se mějte krásně a přeju moc hezký večer.